Traver! Nezalévaj cestu, Traver! Zatím soutěžili tři ženy. A žádný muž. Pojď. Dokážeš to, vydrž. Zaber. Já už se čím směju. Oběhni to a pojď zpátky. Oběhni a pojď. To bude. Výborně. Tak pojď dolů, ještě udrž. Tak tady dolů, pojď. Zaber, znova důpačka, pojďme, honem, dělaj. Pojď. Tady toto, honem. Pojď, dělaj. Pojď tak. Panákový, tam se vytoč. Máš to si vytoč, pojď oběhni tady. Oběhni k tomu, hej. A zpátky budeš utíkat. A zpátky, utíkat do cíle, ale tu za tebou. Pojď, zaber, si bojovník. Tak, pojď.